Já vím, že jste jednou mluvil i o tom, že máte takových jako sedm životních rolí. E, přibyla nějaká třeba v té době? Ne, já, já furt nevím, jestli je jich šest nebo sedm, ale <laughs> <laughs> to vlastně nikdy tak <laughs> Já si to potřebuji hodit na fakty a spočítat, já do hlavy to nespočítám. E, furt si to myslím zhruba, já jsem o tom psal jeden článek do Foxu. A myslím si, že v tom je hodně jako základ úspěchu. Na, na, začátku života je to, jako, že když je vám 20, 30, mezi 20 a 30, musíte, chtě nechtě, aby člověk uspěl, a to je jedno, v čem chce uspět, musí trošku potlačit ty jiné role. A ono samozřejmě nemáme ani, že asi ve 20 v našem kontextu, v naší kultuře nemáme děti ještě, nemáme manželku, nemáme to. Takže máme jenom roli syna, roli kamaráda, roli zaměstnance nebo podnikatele. Takže těch rolí máme méně a s tím postupujícím věkem těch rolí máme víc. Uh, ale v těch, v těch rolích je vlastně ten životní úspěch a to, to je to, proč vlastně já jsem samozřejmě taky byl na vlně, kdy mě jako fascinoval tady ty úspěchy jako ve Forbesu a četl jsem si jako rád ty příběhy a to. A teď mě to teda moc nebere, musím říct. Protože jsem spoustu těch úspěšných lidí poznal a, a, a globální miliardáře a, a různý globální CEO a a čuchl jsem si k té globální elitě. A vlastně, když člověk vidí podpovrch, tak um, vidí ty jejich soukromý životy, tak ono to jako není úplně jako není o co stát. A řeší ty problémy, co řeší obyčejní lidi, ale oni je řeší ještě jako ve větší dimenzi. Z větší, protože ten tlak je samozřejmě mnohem větší. A když máte pod sebou 10 000 zaměstnanců nebo 100 000 zaměstnanců, tak ten tlak na vás je úplně jako gigantický, nebo ne, nedej bože, že máte nad sebou nějaký investory ještě. A potom uh, vlastně je těžký být dobrý otec, dobrý syn, dobrý kamarád, který, který mu můžete zavolat o půlnoci. Jako ono se to vlastně i z podstaty nedá. A myslím, že ten životní úspěch je vlastně v tom. v té, Ale pak ty lidi jsou hrozně křehký a přijde nějaký životní, životní zkouška, že vám někdo umře, nebo někdo prostě se složí, nebo něco vám zkrachuje, nebo. Něco. A teď najednou ty lidi jsou náchylní k tomu jako se složit. A proto si myslím, že vlastně ta, ta, ta dlouhodobý úspěch je o tom, být nějak v těch rolích vybalancovaný. A ono to nejde, ono je to jako permanent struggle, celoživotní struggle, jako o ten balanc. A vždycky trošku, jako teď jsem třeba, teď jsem trošku lepší podnikatel, teď jsem trošku lepší otec, teď jsem trošku lepší manžel, teď jsem trošku lepší milenec. Nikdy nejsem v něčem úplně jako nejlepší. Ale nějak v tom jako lavírovat. Jo, no, jo. A v tom je to mistrovství. Ale o tom se vůbec nepíše, na žádný titulce není, protože ono by to bylo vlastně hrozně nudný. Že ten, kdo je nejvíc vybalancovaný, je vlastně nejvíc nudný. Z podstav, protože v ničem nevyniká. Jo? – Jo, jo. Ne, já s tím souhlasím. A vlastně jsem hrozně rád, že jsme se k tomu dostali, protože to je hrozně častý jako motiv tady těch rozhovorů a, a, a přesně jako, jako souhlasím, no? že ono to ty lidi nechtějí slyšet, že jo, protože on taky hrozně nudný, jako jaký je se na úspěch, no, dělat všechno tak trochu a, a, a být tak jako ve všem tak jako No, aby hodnej, že jo, jako, jo, aby hodnej a to, ale oni, ne, ne, tak tam musí být těch jako pět jednoduchých kroků, které já jako udělám. A... Ne, ale tak já myslím, že každý jako životní etapa má něco svýho a prostě mezi 20-30 let jako ten Forbes um, plní svoji funkci, že inspiruje, že vás prostě donutí dělat něco navíc, šáhnout si na dno, spát někde na karimace, prostě na zemi a tak, a, a, ale potom už rozhodně, takže on by, jako, podle mě Forbes by měl být na předpis, jako, do nějak, v nějakém věku, ale pak naopak, jako, po 40 by ho zakázal, jako, že by ho jako číst neměl nikdo, protože pak to de deformuje ty lidi a negeneruje. Jo, je pravda, že proč, pak ty lidi jako si přebírají takový to, přesně tu, tu mantru jako víc dál <laughs> prostě víc vydělávat a tak dále a, a je zajímavý, že to vlastně jako tady se objevalo spoustu těch lidí, kteří si prošli vlastně tím hrozně jako tradičním kolečkem, tak jsem jako vybudoval tu firmu, pak jsem to prodal za ty miliardy, myslel jsem si, že přijde to štěstí, aha, zjistil jsem, že to štěstí úplně nepřišlo tím, e, vyhořel jsem a začal jsem řešit vlastně, kde to jako štěstí je a objevil jsem, že to je v obyčejných věcech. Hmm. A teď jako samozřejmě podle mě je to hrozně těžké těm lidem předat, dokud si to nezažijou, že jo? protože to jsou tady takové ty přesně ty univerzální pravdy, který člověk je desetkrát slyší, ale dokud se to nějak jako v něm nepohne, tak vlastně tak to jako slyším, ale, ale úplně to nerezonuje, že jo? protože to tak jako projde. Jako zkterý. nejlepší je to prožít, no, samozřejmě, no. protože stokrát vám může někdo něco říkat, ale to jako... občas někdo na něco, nějaký slovíčko vás dokáže je. jako posunout někam, ale já jsem taky si myslím, že prostě každý si má prožít ten svůj osud, pak si to jako pamatuje nespochybnitelně.